Alan Mayer, existuje příběh s názvem Smůla. Probudila mě obrovská bolest v celém těle. Otevřel jsem oči a uviděl jsem, že u mého lůžka stojí zdravotní sestra. Pane Fujimo, řekla, měl jste štěstí, přežil jste bombardování Hirošimy před 2 dny. Ale teď jste v nemocnici, už vám nehrozí žádné nebezpečí. No, velmi slabý, polomrtvý, jsem se zeptal, kde to jsem? V Nagasaki, odpověděla. No, řekněte mi, prosím, to je velmi životně důležitý příběh. Nagasaki bylo bombardováno několik dní později. Nagasaki bylo vybombardováno za několik dnů. Ano. Otázka zní. Dnes máme pocit, že nemůžeme být v bezpečí nikde. Ve světě pomalu vzniká tento pocit. Může se stát, že jsem byl například v Hirošimě a probudil jsem se v Nagasaki? Bude to tak? Ano. S klidným vědomím budeme prožívat každý den, takže kterýkoliv okamžik může být můj poslední. To nás teď svět přivádí do tohoto stavu. Co je na tom špatného? A co je na tom dobrého? Už ani nemůžu... To je velmi dobré, protože nás to pohání k tomu, abychom správně zhodnotili sebe a svůj život. Takže říkáte, když budu žít v tomto pocitu, tak prožiji naplno každou minutu, že? Ano. Žít každou minutu, jako by byla poslední. Ano. Je to tak? Ano, je to tak. Bude to dobré. Takhle lidstvo ještě nikdy nežilo. Samozřejmě, že ne. A teď se dostává k tomuto bodu. Ano. Co to znamená žít každou minutu? Jak žít každý okamžik správně? Co to znamená jako poslední? Odezdat se proudu života, stvořiteli. V podstatě se odevzdat celý. A pak se budu cítit v bezpečí, že? No jaké bezpečí? Nepotřebujeme ho, ne? Je to přesný opak toho, co chceš. Takže žiji tento okamžik pro druhé, každý okamžik. Žiji pro druhé. A to se nazývá život? Ano. A nemyslím na příští minutu, na příští okamžik, na zítřek, na nic. Život je okamžik mezi minulostí a budoucností. Ano, přesně, zpíváme to tak. Vy si myslíte, že je to dobré? Je to moc dobré. Pak se člověk cítí nad touto existencí. Poslední otázka. Dá se to naučit? Je možné se to naučit? Je to možné. Záleží na tom, jak moc se člověk dokáže ponořit do sebe, jak moc se dokáže odpoutat od pozemských věcí. Dá se to naučit.